Když se pak narodil Ježíš v Betlémě Judově za dnu Herodesa krále, a i mudrci od východu slunce vypravili se do Jeruzaléma, řekou se. Kde je ten narozený král židovský? Nebo viděli jsme hvězdu jeho na východu slunce a vypravili jsme se, abychom se klaněli jemu. Ceny, to nikde jinde není. Chcem taky vydělat si trochu na tomhle předvádění.
vánočním schonu. Prodat i to, co se jinak neprodá, v tomhle čase lidi koupí všechno, co se dá. Prosím vás, tohle tam raději nedávejte, mohla bych z toho mít velké nepříjemnosti. Můžete se spolehnout. Zásadně nekompromitujeme lidi, kteří jsou nám ochotní poskytnout rozhovor. Děkuji vám. Já děkuji vám a těším se na vaše vánoční pořady. Tak co, jste si vybrali čipsy? A nyní se přesuneme za těmi, pro které se tento výprodej pořádá. Za lidmi, kteří sem přišli nakoupit dárky pro své blízké. Jak pak se ti líbí předvánoční nakupování? A můžu se na ně zeptat, já vás? Vidíte tam tu hvězdu? Dobrá, můj holčičko, ty bys měla jít na novinařinu, ale pozor, já jsem se ptala první. No, mě vlastně to nakupování vůbec nezajímá. A mě zase nezajímá nějaký hvězdy. Mohu se vás zeptat, koho koupíte nejdražší dárek? No, samozřejmě manželce. Přes rok nemám příliš času na souženu Hanku, nebo musím ve dne v noci hlídat jednu banku. O Vánocích jí to ale vynahradí. Dárek za 250 000 pro ní schání. A tak pozná, že jí pořád miluji, když jí tak hodnotný dárek kupuji. To je od vás milé. A smím se zeptat, co od vás žena dostane? No to samozřejmě nemůžete, jestli chápete. Moje žena, když já nejsem doma, sleduje s oblibou televizi Nova. Kdybych já vám to řekl a pak to ona viděla, tak by žádné překvapení neměla. Tak to samozřejmě chápu, i diváci to jistě chápou, ale můžete mi prozradit, co děláte na tomto výprodeji? Snad jste nescháníte dárek pro svoji manželku? No tak to samozřejmě ne. Přednedávnem jsem začal sponzorovat naši policii. No a tak jsem si říkal, že bych pošlu mohl koupit novou televizi na služebnu. No, mimochodem, jo, už se těší na ty vaše vánoční pořady. Například tu novou americkou pohádku Potoky krve. A tak to bude mít jistě velkou sledovanost. To je od vás milé, že se tak staráte o naši policii. No, já doufám, že to hoši náležitě ocení. A nebudou vydávat tak vysoké pohádky.
pár granulí pojíme. Milujeme bez všech vytáček, granule značky Miláček. Ráda vidím pár plné psíků, chodících způsobně na vodítku. Když vidím špičkové psí hotely, srdce se mi blahem tetelí. Ještě vám chci říct, že právě dnes četli jsme v časopise Evropský pes, že někde cestou na Dion otevírá se báječný psí penzion. No tak to vidíte, všude to jde, jenom u nás ne. Vánoční svátku a doufáme, že se opět uvidíme v příštím roce.